Nemovitosti se řadí mezi dlouhodobě bezpečné investice a Češi v nich mají hromadu svých úspor. Do jakých konkrétních investovat a co čeká český realitní trh? O tom si budu povídat s Petrem Vlmaskem z realitní kanceláře Century 21. Ahoj. Ahoj Petře. Jak vnímáš vývoj na nemovitostním trhu od začátku roku, co se týká trendů jak objemových, tak cen? Tak já vývoj od začátku roku hodnotím velmi pozitivně. Zaznamenali jsme rostoucí tendenci počtu obchodů, a to jak v komerční, tak rezidenční sféře. Kdybys byl konkrétní a chtěl doporučit nějakou nemovitost pro normální rodinu do 2 milionů, co by to bylo? Určitě by to byla koupě bytu na pronájem a optimálně bytu v cihlové zástavbě s dobrou dostupností do centra města, ideálně někde poblíž metra. Když někdo hledá něco víc spekulativního, co bys mu doporučil? Já bych mu doporučil kouknout se po komerční nemovitosti, to znamená po nějaké Bčkové kancelářské budově, Bčkovou myslím kancelářskou budovu po rekonstrukci, anebo se kouknout třeba na nějaký byt v centru města, kde je možný dneska koupit byty významně levněji, a ten byt bych nepronajímal rodině, pronajímal bych ho studentům. Investování do nemovitostí je také o tom najít tu správnou čtvrť v daném městě. Jaká čtvrť se ti líbí? Ty se soustředíš na Prahu? Já si myslím, že zajímavá rozvojová oblast v Praze jsou dneska Holešovice, Vysočany, Libeň. Očekávám, že v těchto čtvrtích dojde k podobnému vývoji jako 5-6 let zpátky v Karlíně. Co čekáš od vývoje na českém realitním trhu do konce roku? Já si myslím, že ten trh bude fakticky stabilní. Neočekával bych žádné dramatické kolísání a myslím si, že teď je výborná doba na to nakupovat. Ceny jsou příznivé. O českém realitním trhu jsem si povídal s Petrem Vlmaskem. Díky a brzy na viděnou. Petře, děkuji moc krát za pozvání.